Zdravím vás, pojďme na tu dezinfekci. Je teď aktuální, protože vám hynou včelstva. Zůstávají nám tam plásty, zůstávají nám tam úly. Jinak se budou dezinfikovat plásty a jinak se budou dezinfikovat úly. A proč to dezinfikovat? Většinou pod pojmem dezinfekce si většina lidí představí dezinfekci hlavně proti moru plodu. Já bych tu dezinfekci rozdělil do třech rovin. Jednak do roviny plástu a díla, jednak do roviny dezinfekce na zvápenatění, na nosemu a de facto pokálení a od nějakých mechanických a bakteriálních, jako kdyby takových nečistot, bych řekl. A potom je ten vyšší level, což je dezinfekce proti moru hnilobě včelího plodu, která je taková nejvyšší. Začněme u těch plástů. Souší. První, co je, využívám knihy Dezinfekce ve včelařství od Dalibora Titěry, tak první, co je, tak vlastně je možnost, prosím vás, využít takzvaný dlouhý ohřev. To znamená 55 stupňů ve vašich termoboxech na rozpouštění medu. Nebo v termoboxech na ty mezistěny a tak dále. Tam je možné po 24 hodin s ventilátorem dojde k zničení spor nosemi a zvápenatění. Zdá je to efektivně a tak dále, to už dneska, to nechme na nějakou větší přednášku. První otázka, co ale je nejčastější, je uhynuli mě ty včely, pane sedláček, mám ten prázdný úl, musím to spálit? Tak v první řadě na 99,99999% to pálit nemusíte a je to blbost. Pak tedy nastává otázka, co s těmi plásty. Pokud ty plásty a ten úl jest takový, že je de facto čistý, že ty včely opravdu na Vánoce vzali batůžek, buzolu, nedostali dárky a šli někam pryč a nechali tam úl plný zásob s nějakým dvěma buněčkama posledníma zavřenýho nebo otevřenýho vybíhajícího plodu a nic, čisto, krásně, vlastně krásně zazimovaný úl, kde chybí včely. No tam není potřeba dělat vůbec nic. Prostě ho ukryťte, zavřete, skovejte a to je všechno. Tam není potřeba dělat vůbec nic. Co se týče virů, jako vir deformovaný chřidel a tak dále, který samozřejmě s tou nosemou šel a ten titr je tam vyšší, tak si vzpomeneme na tu paní docentku, inženýrku Prodělalovou z Brněnské ústavu veterinárních léčiv. Máme to tam všichni. Ty samé viry máte i v těch zdravých včelstech, ty samé jsou možná s jiným titrem samozřejmě u těch nemocných, ale nemá jediný důvod ona, nemá to ani další přednášející, kteří prostě řeknou, že to tam ani nemá kde žít a tak dále. Není důvod opravdu se klonit k časopisu Včelár před mnoha lety, všechno vyvařte. No, byla to bomba, včelaři kupovali vařáky kvůli tomu, že jim hynou včely a mají to všechno, musí vyvařit. Největším bohatstvím včelaře pro med je dílo, souše. Těch si já cením tady na tom provozu. Kdybych měl 800 včelstev a k tomu 800 nástavků s dílem, tak vytočím o mnoho méně medu, než když na každé včelstvo mám ty nástavky 3, 4. Tečka. Kdy je potřeba to tedy vyvařit? Tehdy, kdy samozřejmě všechny plásty, kde budou zbytky plodu, biologický materiál, kde tam toho plodu bude daleko více. Všechny plásty, které jsou poťapkané, takové polepkané, takové ušmudlané, všude, kde bude káleno. Všechny samozřejmě tam budou 2, 3 plásty, které budou pokálené. Poslední sezení, ta hrstečka včel, no tak ty je samozřejmě potřeba vyvařit. Zase ty ostatní plásty mohou zůstat. S tím dnem, nástavky a podobně, zacházejte tak, jako u normálního koloběhu. Samozřejmě, pokud bude pokálené dno a podobně, je potřeba to vyčistit, vyškrabat a můžeme použít další dezinfekční metodiky, které tady máme. Budu citovat z této knihy,
opravdu nachystané. Takže, když se k tomu tedy vrátím tady, tak můžeme používat nějaký horký roztok hydroxidu sodného, řádově 2%, a zkrátka to štětečkem vyčistit, vysmejčit, a tím zkrátka ty zbytky třeba od těch výkalů a podobně, přece jenom zkrátka výkaly v domě nejsou v pořádku. Horký vzduch, horkovzdušné LED lampy, horkovzdušné pistole, LED lampy, plamenem a tak dále. Dvě roviny, buď to lehce ožehnu, kdy to samozřejmě zničí tady všechny ty záležitosti z vápenatění a vůbec těch výkalů a podobně. A nosemu zase máme všichni ve včelách, akorát někdo má víc těch spóreček a někdo má míň těch spóreček. O ničem jiným to není, takže kvůli tomu nemusím likvidovat ty včely, které mě uhynuly. Takže to je další věc. Pokud je to potom dezinfekce, že se jako bude opalovat na mor, tak ten títěra, dalibor, jezdí a opravdu si takhle šmrdlá tou LED lampou přes ruku a ona, ta ruka, to vydrží. Takže nějaký set stupně na ty spory, musí to být doslova do černa. Úplně do černa. Takže zase to považuji za takové trošičku prastařejší metody ošetření a je to na vás. Osobně bych se zmínil o ultrafialovém záření, který nemá vliv na mor, a přešel bych k tomu, a bylo to v časopise, bylo to prezentováno a tak dál, radioaktivní záření, gamma záření, který ano, to zlikviduje všechno, nezůstává tam žádná radiace, pouze je to o penězích, o tom, že někam pojedu. Ono tady těch míst v republice moc není, kde se to dá dát, kde se toho dá dát hodně. Oni nečekají, že dovezete 3,5 tunu nástavků, jo, takže bychom se asi nedoplatili. Proto si myslím, že máme v rukou v zásadě dva prostředky reálné a cenově dostupné. A to je B-Safe, kde čekáme pouze na to, kdy se to vyrobí. Teď zrovna není, ale bude. A nebo parafinování. S tím, že oba dva tyto způsoby dezinfekce působí na všechno, včetně toho nejvyššího levelu, což je ten mor, a vždy snižují to napadení o ty 2 až 3 řády. To znamená, že to není na 1000%. Ono, která vakcina je na 100% a která dezinfekce je na 1000%, tak tahle zrovna není. Jo? Není to všechno. Jo? Sterilizace a tak dále, jo, nářadí pro operace, jo, jsme trošičku v jiných podmínkách. Tady se jedná o přípravek na principu jodu u toho B-Safeu, firma Tekro, hodně velká spolupráce s nimi, jeden čas dokonce i na dotace, což bylo fajn, někomu se to nelíbilo, záviděl, tak byl proti tomu. Nelíbí se mně to, nemám rád tady tyhle lidi, co do toho takhle vrtali. Škoda toho, protože si myslím, že dezinfekce ve včelařství, českém včelařství, je velmi, velmi podceňována. Jako v Německu znám spoustu včelařů, kteří vyvaří rámky a opravdu je dají do toho 5% louhu sodného a podobně. Dají. Jo? Já uvedu tu recepturu ještě, trošku jsem to přeskočil, než se dostanu k tomu B-Safeu. Tak jsem vlastně chtěl říct, že výzkumák i vy na těch fórech a podobně propagujete 0,5 kg hydroxidu sodného, louhu sodného, 1 litr sava, 10 litrů vody a 1 hodina ponořena. Nebo ti Němci dělají ten 2 až 5% roztok hydroxidu sodného, gumové rukavice, rámky po vyvaření, všechno se tam namočí. Když se to dělá za horka, tak tam stačí pár minut. Když se to dělá za chladu, tak se tam prostě nechává to po dobu té 1 hodiny. Jo? Takže to je metodika, která je jako kdyby taková častá, bych řekl, třeba v tom Německu. A já se vrátím k tomu B-Safeu, odkud jsem utekl. Dalo se to sprejovat, dá se to
namáčet, dá se to udělat roztok, zase přípravky, procenta, máte to všechno u nás na internetu. Jo, nebudu vám tady sypat z rukávu, že to má být 5%. Samozřejmě pokud se to namáčí, tak se dává míň procentní, tuším 3%. Pokud se to stříká, tak bývá 5% a tak dál a tak dále. S tím, že neškodné pro souše, neškodné pro dílo, neškodné pro včely, prostě funguje to velice, velice dobře. Spousta lidí, kteří měli okolo sebe mor, nebo kteří spálili část včelstev na mor a část jim zůstala, nebo jiná stanoviště jim zůstala, okamžitě se vrhli do té dezinfekce tím B-Safem. Jednoznačně doporučuji. Nebo, a to jsme u toho nejvyššího levelu, parafín, on totiž ten parafinovací kotel zkrátka stojí nějaký ten peníz. V současné době Luboš zařizuje výrobu dalších dvou kotlů, tuším. Takže parafín na tentokrát 220-230 stupňů, výš nechoďte, 250-260 je nebezpečných. Jak jsem možná uvedl, tak vlastně nám ta teplota díky takovýmhle záclonkám tady vevnitř nemůže ten plamen šlehat na tu vnitřní stěnu toho kotle, takže nedojde k na té vrcholné stěně, tam, kde je jenom film toho parafínu, tak nedojde k tomu samovznícení nebo možnosti samovznícení, anebo zkrátka ta teplota samovznícení je těch 260 stupňů, jak jsem uváděl při nátěrech parafínem. 220-230 stupňů, 5-6 minut. 5-6 minut. Až použitých nástavků. Nebudu na tuhle vysokou teplotu dusit nástavky, které jsem teďka vyrobil, aby měly černý lepidlo do hněda hned po prvním parafinování. Ochrana, ta sama, 2-3 řády dolů. Jednoduchá proveditelnost, roztopím, tekutý, z pevného parafinu se stane tekutý, prostě lázeň. Není dobrý teda na to sahat rukama dovnitř, to určitě ne. Ponořit jeden nástavek, druhý, třetí třeba, který je prostě ponořený, ten se počítá. Zatížím, počkám, máme tady digitální teploměr, máme tady u něho stopky. Za 5-6 minut začne pípat, vyměníme. Necháme oschnout a jest hotovo. Takže dezinfekce ve včelařství všemi pády. Myslím si, že prvním dezinfekčním prostředkem je kyblík a voda, umytý podlahy, umytý stěny. Dalším úklidovým prostředkem, tedy bych řekl, je rozpěrák, špachtle, škrábat, vyčistit. Další bych připomenul, že je dobré těm včelkám teďka na jaře připomenout. Vám připomínám, je dobré jim pomoci tím, že vezmu ty škrabky, že otevřu ty dna před těma proletama, který možná zase začnou za 2-3 týdny, asi je nepřeju. Já bych byl rád, včely nepotřebují se proletět, nepotřebujeme bouřlivé plodování v únoru, tak klidně za 2-3 týdny, ale vyškrabat jim ty mrtvolky, které tam napadaly, nemusí to vynášet a tak dál a tak dál. O tom všem si budeme vykládat teďka v úterý ve Zdicích a budeme si vykládat na kurzech na konci února, čtvrtek, pátek, sobota, neděle, 23, 24, 25, 26. A tam se s váma těším na viděnou. Myslím si, že jsme vyčerpali hodně široký repertoár těch témat. Teďka už od toho konce února půjdu vypouštět matky z izolátoru, už přijedou praktikanti další, teď tady byl včera Jurek, takže jsme dál ořezávali, natavujeme mezi stěny, takže provádíme ty přípravné práce a půjdeme do včel a budeme vypouštět matky, takže už to natáčení bude zase přímo z toho dění ve včelách a tím se to trošičku přesune a už to nebude třeba každý druhý den, jak jsme si vytýčili teďka v tomto měsíci. Mějte se krásně.